já se nevyjadřuji nikdy do rozhodčím, na to jsou příslušné komise, ani to nepřísluší, ani nechci. Každý si děláme svůj job, máme za sebou a fanoušky, majitele klubu a rozhodčí mají své komise, takže nechci nikdy do tohletý, na tohletu, na ten tenký let nikdy nechci vstupovat a nechci si to. Nikdy nebude to, že na ten tenký let, bo to nie jest moja praca, protože jsou komisie sędziowskie, są organy, które mogą to bardziej odpowiednio sposób komentować. Ja mam ze sobą kibiców, swój klub i to jest moja praca.